Jestli se to s tím barákem dneska nehnedá, tak já už končím. A myslím to vážně, jako stěhujeme se. Tak je to vaše, můžete jít. Dobrý den. Jsem ráda, že jste všichni přišli, protože dnešní shromáždění je skutečně důležité. Nejdřív si teda uděláme prezenčku, ať zjistíme, jestli jsme usnášeníschopní, ale už takhle okem vidím, že to je dobré, že jsme tady prakticky všichni. Okem je to sice dobré, ale já bych to raději měla i na papíře. Vy jste dvojčata? Dvojvaječný. Tak to je jako za 2 osoby, ty poplatky. No, tak to jsme možná spíš jednovajční. Tak paní Horvátová, jestli chcete, tak ten zápis klidně dělejte vy. No, Teď ona neumí psát. Co mele. A nebo můžeš být ověřovatelka zápisu. Ona neumí číst. dobře. No, kdybyste na minulé schůzi souhlasili s tím, že se do každé bytové jednotky přidá vodoměr, tak by... Ne, prostě vodoměry to neexistuje, to pak lidi podvádí ještě víc. No a jak se dá podvádět, když máte nainstalovaný vodoměr u přívodu vody? No různě, že jo. To se dá přetočit, nebo zpomalit točení přiloženým magnetem. Inženýr Kubát vysvětlil možnosti podvodu. Zapisuji jenom podstatné věci. Takže já dávám hlasovat o návrhu na odprodej společných půdních prostor za účelem nutných investic do havarijního stavu našeho domu. Ticho! Já jsem právník! Klidně si ten výtah postavte až od 2. patra. Co si za mě robíte, piču? Tohle by mělo být v zápisu.